No. A ve 12 by viděla v kolik? Pančelka Marišová v 12 a pančelka Bečičková ve 12:45. Jinak tady budu tady pořád někdo bude. Jo, tak se o přestávce stavíš před tou hodinou a nebo jo. Tak, tady jsou připravené květiny, takže... Aby si vyzkoušeli, že to není jednoduchá práce. Držíme jim palce. Své zážitky a zkušenosti přijdou říct paní ředitelce a oběma zastupí v pondělí o velké přestávce do MMU. Takže všichni přijďte. Nebudu víc zdržovat, proto vám teď tady parlamentáci jdou osobně popřát. Ještě jednou přeji krásný den za školní parlament a poslední informace. Pondělí, úterý a středa se celá škola fotí o velké přestávce. Děkuji. Tak, další jména. Jasný, ještě jednou. Ještě jednou, ano. V 8 bude... Ano, já bych měla vezmu smí A. 8, to tady na to ředitelé. Hele, v 8 bude projev a po projevu se normálně seberete a půjdete za učitelkama. Příklady na násobení, hodně velký násobení. A tak vy si ty příklady opište a vypočítejte a pak nám tady doplníte výsledky. To zkusíte doplnit a já tam doplním správně, ano? Všichni, jo? Napište, teďka hnedka napište datum. Já už tomu dám, to máme data. No já. No, co jsem to udělala za A. Budete převádět ty, co děláte druhý papír, v tom druhém vypočítáte obvod, ve třetím vypočítáte strany, V kolik stáváš ty? Obyčejné body, BDI, vyjmenované slovo. Míla seděla v křesílku a jedla chleba s másílkem. Paní zástupkyně, líbily se vám první 2 hodiny, jaký máte pocit? Líbilo se mně to a jsem ráda, že si deváťáci mohli vyzkoušet to, co vidí každý den z druhé strany. Děkuji za. Rovná se lidi. 6 minus 0 rovná se 6. Ano. Je malý. Všichni!